Ahoj, já jsem Honza, já vás vítám u dalšího rozhovoru, dnes se spisovatelem Janem Němcem. Dobrý den. Dobrý den. Tak vaše nová kniha, která vyšla před pár měsíci, se jmenuje Možnosti milostného románu. Mě by zajímalo, jestli jste během těch pár měsíců, co jste třeba absolvoval nějaké čtení, změnil na tu knihu názor, když už do ní nemůžete zasáhnout. Já ani nevím vlastně, co to přesně znamená, jako názor autora na knihu. Myslím, že jsem to nezměnil, jako se ptáte na to, jestli bych třeba něco udělal dneska jinak, nebo jestli lituju toho, že to vůbec vyšlo, tak to vlastně vůbec ne, naopak jako jsem rád, že jsem se do toho pustil, jsem rád, že jsem si tím prošel, protože jsem to objevil nějaký trochu jako jiný druh literatury a jiný způsob psaní, takže bych jako neměnil a nevracel. Vaše předchozí kniha byla Dějiny světla, která dostala i cenu Evropské unie za literaturu. Ta byla psána v důformě, což není příliš jako častá forma psaní. A tahle je zase silně autobiografická. Třeba porovnal byste nějaká úskalí, ale zase výhody každé té formy? Tak v případě těch Dějin světla šlo jakoby o to, že vlastně je to celkem tradiční román, že je prostě chronologické vyprávění, ne úplně od narození do smrti, ale od dětství po stáří. A já, protože vlastně mám rád tady ty jako formální hry, tak jsem si to potřeboval sám pro sebe něčím ozvláštnit, mě to bavilo psát. A nějakým způsobem jsem se dopracoval k té důformě, která mi potom vlastně přišla jako pro tento typ románu. Vlastně to praví, protože je to nějaký druh rozhovoru vlastně autora a té postavy, o které píše, takže tam mi to tak jako hezky zapadlo. V případě těch možností milostního románu, tam se ti vypravěči občas i střídají, občas je to v formě, že jo, občas tam vlastně oslovuju tu Ninu, tam je tam nějaká kapitola, která je vyprávěná vlastně v první osobě množného čísla, jestli se nepletu. Takže zase vlastně tady ta formální stránka jakoby mě zajímala, výhody, nevýhody. Já myslím, že vždycky to nějak, jakože ta látka si vlastně řekne v ideálním případě o nějaký tvar. Doufám, že i tady v těch možnostech, které jsou taky ohledávání vlastně toho milostního vztahu z různých stran, tak ta forma si řekla o takový jako kaleidoskopický prostě výraz. Ono má i velmi jako široké, řekněme, kulturní nějaké inspirace, kdy tam přímo střídáte vlastní kapitoly i s kapitolami nějakých jako výňatků z jiných knih. Nakolik třeba bylo také pro vás těžké vybrat nějaké konkrétně, jak jste to vůbec dělal, protože zapamatuju asi přece, když čtete knihu nějakou konkrétní část. Většinou to bylo tak, že samozřejmě ten román člověk píše třeba rok a půl a během toho prostě dál pracuje, čte knížky a zároveň, když jste v tom procesu toho psaní, tak vlastně tady ty všechny okolní věci trošku jako vnímáte jakoby prizmatem toho, co píšete, takže já jsem něco četl a říkal jsem si, aha, to vlastně nějak zajímavě jako nasvětluje to, o čem píšu já, tak tímto způsobem se to tam většinou dostávalo. Mě by zajímalo, vy jste tam teda zmiňoval, řekněme, Alberta Camiho, nebo Camise teda, také potom je tam Vergilius, který jako Dante Alighieri a Božská komedie. To jsou třeba Dante Alighieri, Božská komedie, velmi těžká díla. Mně přišlo docela zajímavé, jak jste přirovnával jako Google k Vergiliovi. Taky je to docela i ten rozpor, o čem mluvíte, řekněme, té digitální dnešní doby a tehdejší doby. Tak vás asi nějaký napadlo nějakým způsobem spojovat tak zvláštní věci? Tak zkrátka je to román ze současnosti a téměř všichni vlastně ty technologie používáme, že? Ať je to prostě Google Maps, Google Translator, sociální sítě a tak dál. Takže jako nebyl důvod vlastně se tomu nějak vyhýbat v té proze. A naopak mi přišlo, že vlastně je zajímavý to nějakým způsobem jako vtáhnout do hry. Takže tam je třeba ta kapitola vlastně, kdy se s Ninou máme potkat v Římě a vlastně dneska se dá opravdu vzpomínat tímto způsobem, že si otevřete ty Google Maps a dáte si tam to Street View a procházíte se, že jo, těma ulicema a ono to funguje jako taková trochu jako externí vlastně paměť, protože jak to máte před sebou na tom monitoru, tak se vám jako skutečně vybavují ty situace, které se udály na těch místech. Takže mě vlastně zajímalo prozkoumat ty technologie tímto způsobem. No a ten panáček, že jo, který ho tam máte na tom Google, ten Googlík, jak jsem si ho tam pojmenoval, jako má něco prostě z toho průvodce, z toho Vergila, který je v té Božské komedii, takže nějakým způsobem se mi to spojilo, že je to nějaká jako moderní verze prostě čehosi, co známe jako z nějaké klasické literatury.
Mě by ještě také zajímalo, že vy pracujete v hostu, nebo děláte v podstatě pořád něco s literaturou. Je těžké třeba i přejít z toho, že pořád čtete, máte chuť ještě potom psát a věnovat se té literatuře i ve úplně volném čase sám? Jo, bylo to takový téma, co jsem dost řešil, ale spíš dřív, když jsem do toho hostu nastoupil a to ještě jako, že sedíte před počítačem třeba a zabýváte se textilí, to ještě takový problém pro mě nebyl, spíš potom se třeba stane, že vejdete do toho skladu nakladatelského a vidíte tam ty palety prostě s těma navršenýma knihama, je tam toho prostě tisíce a tisíce, tak v tu chvíli člověk může nabít dojmu, že už vlastně není třeba nic dalšího sám, protože to evidentně bylo napsáno už jako hodně. Takže jsem to nějak řešil a snažil jsem se si to nějak jako v sobě oddělit, tady ten svůj jako opravdu osobní autorský přístup k literatuře od toho profesního a asi se mi to nějak podařilo, nebo doufám, že teď dokonce to tak jako vzájemně spíš obohacuje. Vaším otcem je také spisovatel Ludvík Němec. Měl jste už od svého mládí touhu psát, nebo to přišlo až časem? Tak asi mě to nějak ovlivnilo. V tom smyslu, že prostě když otec se každý den na půl dne zavře někam do pokoje a vy slyšíte jenom bouchání do psacího stroje a nesmíte tam chodit, protože musí být klid v tu chvíli, tak samozřejmě se to nějak jako do toho vašeho dětského světa promítne a máte pocit, že to je vlastně normální, že lidi píší, že si představujete, že to tak je v každé domácnosti, tak zjistíte, že to tak třeba není. Takže jako, asi mě to ovlivnilo v tomto smyslu, že se mi zdálo, že to je jako přirozená samozřejmá věc psát, ale asi jako u většiny lidí potom spíš až na gimplu s nějakými prvními milostnými vztahy a s nějakou potřebou prostě sama sebe vyjádřit pro druhýho se to nějak jako prohloubilo a nemůžu říct, že to byl jako můj plán odmala stát se spisovatelem, to vůbec ne, já jsem vlastně literaturu nikdy nestudoval, jsem studoval sociologii, religionistiku, takže spíš tak jsem se tomu vyhýbal, jako co se týče studií. Takže postupně se to spíš tak jako přede mnou otevřelo. Vy jste říkal, že jste tento román napsal také i proto, že něco podobného chybělo v české literatuře, nebo že jste spíše to pomohlo tomu rozhodování, jestli to vůbec napsat. Jo, říkal jsem to někdy. Říkal jste možný, ne? Knihovně Václava Havla jste říkal, že... Asi, jo. Tak taky bych se rád zeptal, co vás třeba aktuálně na české literatuře zajímá, nějaká knížka, která vás zaujala, nebo i obecně ve světové literatuře. Tak já to mám dost spojený právě s tím, jak pracuji v hostu, kde dělám vlastně částečně redaktora české prózy. Tak jako znám spíš ty rukopisy, co projdou hostem, že nestíhám samozřejmě číst daleka úplně všechno. Kdybych měl říct jednu věc, tak teď se těším na knížku, která by měla být příští rok, a je to vlastně rukopis Matěje Hořavy, to je autor, který vydal Pálenku před pár lety. Takový prózy z Banátu a teď jsou to takový jako zase krátký povídky z Gruzie, kde Matěj teď žije. To tam mám jako nějak na redakčním stole a nějak se na tom pracuje, tak to je třeba věc, na kterou se těším. A ze světové literatury je toho samozřejmě jako spousta. No, kdybych si měl vzpomenout na něco, co jsem četl letos třeba a co mě hodně bavilo, tak to byl nějaký starší román Michala Cunninghama Tělo a krev. Vím, že na letní filmové škole v Hradišti jsem utíkal z filmu, abych si mohl číst Pochod Radeckého od Josefa Rota, což je jako klasika, já jsem to nikdy nečetl. Takže dost tak jako fakt různý národní literatury, různá doba. Tady také je napsáno, že se chystají dějiny světla, že budou právě jako film. Můžete o tom něco říct? Protože na internetu toho zatím moc není. Já bych rád něco řekl, ale obávám se, že nic jako není vlastně jistý a nic není jasný. No, je to tak, že ty práva jsou prodaný, ale už jsou prodaný dlouho. Vlastně. Protože snad rok poté, co ta knížka vyšla. A pořád se nějak bojuje trošku s tou realizací. No, tam je trošku problém s drtikovými dědici, kteří jako nechtějí vlastně poskytnout žádný materiál tomu filmu, který je samozřejmě trošku nešťastný a asi se trošku bojuje i se scénářem, takže kdo ví, jestli něco bude. A s filmem je to vždycky běh na dlouhou trať. No. Tady to, jak už jsem zmiňoval, má teda velmi silné kulturní zázemí. Je tam právě zmiňován i film. A například Sofia Coppola. Jaký máte vy vztah k filmu? Tak já skoro neznám ve svým okolí nikoho, kdo by jako neměl rád filmy. Já rozhodně filmy mám rád. Jezdím vlastně na
festival do Karlových Varů a pár let jsem tam dělal i přímo ve festivalovým deníku redaktora. Takže jako filmy mám moc rád, no. Teď dokonce mám rozepřený nějaký scénář filmový, nejsou to právě ty dějiny světla, je to nějaká jiná látka. Tak doufám, že z toho něco bude, no. Jako já samozřejmě doma jsem nejvíc v literatuře, ale prostě stejně tak jako mám rád divadlo a film. A jsem tak jako univerzální prostě kulturní dělník. Tím, že my děláme rozhovor na YouTube a i tam je spoustu nějakých jako odkazů na YouTube, ať už na YouTubery teda řekněme, které tam zmiňujete nebo jsou zmiňovány v textu, tak jakým způsobem vy třeba vnímáte YouTube, jestli je to něco, co dává takovou svobodu těm tvůrcům? Úplně vlastně nejsem jako tady z toho světa, že přece jenom jsem o pár let starší než vy, nebo o půl generace starší než vy, takže já jsem YouTube začal vnímat až prostě kolem, já nevím, svých 25 let nejdřív a spíš později. Já jsem vlastně, tím jak jsem byl spíš literárně orientovaný, tak jsem úplně jako nechápal ty lidi, kteří strávili večer u YouTube. Teď už ho tam mám taky jako na té liště vlastně a používám ho taky dost často, ale nikdy jsem třeba jako nesledoval konkrétní YouTubery. Spíš tak jako YouTube jsem používal, protože jsem hrál tenis, tak jsem se tam dělal na sestřihy jako tenisových zápasů a takové věci. Což je ale právě dobrý tady na těch sociálních sítích nebo i na YouTube, že to je prostě tolik světů v jednom, že každý si to může jako definovat podle toho, co ho baví. Takže já tam mám ten tenis hodně, mám tam nějaké přednášky občas, co mě zajímají, ale třeba jako recenze na knížky nebo recenze na filmy vlastně jsem nikdy jako nebral s tam. No, abych řekl pravdu, tak já taky ne. Já to sice sám dělám, ale vždycky se teda raději přečtu, než abych se na to díval. Což možná teď jsem sám proti sobě, ale... Podhalený, přímém přenos. Ano. Já bych teda řekl pravdu, tak mi se to četlo vážně dobře a vážně mi to bavilo teda. Čím ještě teda říkám baví, jako právě co ten film a všechno, tak se to spojilo. Opravdu jako z české literatury poslední doby mě to jako zaujalo fakt hodně. Tak to mám radost, no. Jako ty reakce, je to zajímavé vlastně sledovat reakce tady na ten text, jo, protože když jsem napsal ty dějiny světla, tak občas samozřejmě někdo se ozval, napsal, že se mu knížka líbila, to je jako bezvadné, to je příjemný, ale tady ten text tím, jak je taky jako osobní, intimní a lidi částečně právem po té, co si to přečtel, tak mají pocit, jako, že vás znají, tak se nebojí to vám jako napsat. A buď jsou to jenom tady ty vlastně reakce, jako ve smyslu líbilo, nelíbilo, ale často vlastně jako přijmou vlastně tu otevřenost, jako je ta kniha napsaná, sami jsou otevření. A to je něco, s čím se učím pracovat a co vlastně jako je pro mě hrozně, jako je vlastně velký zadosti učiněním, protože mám pocit, že každý, kdo píše a nejen píše, každý, kdo něco tvoří, tak samozřejmě jako chce nějakou zpětnou vazbu, nebo prostě chce, aby to hovořilo k někomu, aby to s někým rezonovalo. A když to rezonuje natolik, že vlastně ten člověk má potřebu ještě vám jako ze své vůle napsat, tak to je jako velká odměna. Tak to je jako zajímavý tady na té knížce pro mě, že třeba zatím nevyšlo jako příliš mnoho recenzí, literárních recenzí, ale vlastně ten jako čtenářský ohlas je jako dost velký, no, až mě to vlastně překvapuje. No, mě právě třeba osobně taky docela překvapilo, že třeba dějiny světla měly opravdu velkou odezvu na to, že to není třeba úplně jako jednoduchá četba, řekněme, nebo není to to, co lidi jako čtou v té masové, ale ono má velmi dobré hodnocení a já osobně třeba mám rád Františka Dertikola, přijde mi zajímavý, tak pro mě to byl jako taky jako velmi zvláštní román. A jak jste přišel vůbec na Františka Dertikola, že zrovna o něm napíšete? Nějaký impuls prvotní byl? To už je tak dávno, že já už to musím hodně lovit z paměti, ale tak já jsem znal samozřejmě Dertikola, že prostě, kdo se zajímá o kulturu, tak to jméno těžko může minout. Ale myslím si, že potom nějak znova prostě jsem si jako sesumíroval ten jeho příběh životní a fakt mi přišel dost jako zvláštní, že on prostě byl první jak v té umělecké fotografii, tak potom v těch východních náboženstvích a myslím si, že toto byl ten prvotní impuls, tady to jako zvláštní trochu spojení prostě dvou oblastí, které tak často ve 20. století konkrétní lidi jako nespojovali. A zajímalo mě to pomezí, no, nějaké jako náboženské zkušenosti a umělecké tvorby. To si myslím, že byl nějaký jako prvotní impuls, jestli se to tak dá říct.
Jak už jsem teda zmiňoval, ta knížka je silně autobiografická. Myslíte, že třeba ještě někdy přijde čas, kdy bude i nějaká jiná stejně tak autobiografická u vás, anebo už nemáte tu chuť prozrazovat nic víc o sobě? No, těžko říct, člověk jako nikdy asi by neměl předjímat, ale teď to cítím jako jednoznačně, že jsem si to jako zkusil, jsem rád, že jsem tím prošel, ale jako absolutně nemám chuť třeba pokračovat stejným způsobem. Já prostě vždycky říkám, že člověk by měl psát o tom, co zrovna ho nejvíc, prostě, co se ho nejvíc dotýká, co ho nejvíc rozčiluje, nebo bolí, nebo zajímá. A prostě v tomto období to zrovna byl ten rozchod a myslím si, že jako další knížka, co budu psát, bude vlastně zase úplně jiná. No. Chtěl napsat vlastně nějaký spíš společenský román, nebo jako realistickou společenskou prózu, že jsem si to jako prozkoumal a uzavřel, doufám. A co bych chtěl jako jít někam jinam. Vy jste právě vydal i teda jak první úplně prvotina byla, myslím, básně, potom to byly povídky a teď teda dva romány. Chcete ještě něco jiného prozkoumat, nějaký jiný? Jo, mě to baví vždycky, ta výzva jako nějakého nového žánru je pro mě jako důležitá, no i proto teď, jak jsem říkal, jsem se pustil do nějakého filmového scénáře, dostal jsem zakázku, mám psát divadelní hru pro Národní divadlo brněnský. A vždycky vlastně podle mě velká jako část toho, proč to přijmu, je to, že to je jako něco, co jsem si ještě neskusil, to mě jako zajímá. Takže určitě i co se týče těch románů jako takových, vlastně ty dějiny světla jsou úplně jiný než ty možnosti milostního románu a myslím, že ten další román zase bude úplně jiný, že to je pro mě důležitý vlastně jako objevovat vždycky něco novýho. No. Protože ty, co říká se o některých spisovatelích, a je to pravda, že vlastně celý život píší jednu knihu, že člověk, co jsou lidi, kteří vlastně pořád prozkoumávají jedno téma a dělají to víceméně jako podobnými formálními prostředky a to je podle mě úplně v pořádku, ale já zároveň teda jsem úplně jako jiný typ, že pro mě to zajímavé je, že vždycky jakoby začínáte od znova a musíte pro ten další román prostě vynalézt jakoby znova prostě vypravěče, jazyk, kompozici, vůbec jako celý ten svět nějak stvořit znova. Já vám děkuju za rozhovor. Rádo se stalo.